Krásné úterní odpoledne, vážení přátelé, vážení chcimíři, všichni dobří rodáci, mý drazí Slované. Moc vás všechny vítám u vašeho oblíbeného pořadu Na kávě s Vojtěchem. A dneska mám speciální hrníček, který jsem obdržel od pana Konečného ze státu Washington, neplésci z Washington DC, hlavním městem Washington stát je na severozápadě Spojených států amerických, na severu hraničící s Kanadou, a pan Konečný mi pravidelně píše. Já tady občas jeho dopisy předčítám. A za ten hrníček, pane Konečný, za který vám moc děkuji, jsem zaplatil clo ve výši dvojnásobku ceny toho hrníčku. Tak to jenom, abychom viděli, jak nás tady ten stát krásně holí. To si samozřejmě nestěžuju, to jenom tak konstatuji. S tím, že teda jsem od vás obdržel dopis, za který vám moc děkuji, protože mi píšete pravidelně a tady reagujete na komentáře lidí, že to bylo pozitivní. A proč já takhle vlastně vůbec dneska začínám? Protože to, o čem budu hovořit, se týká Spojených států amerických, mimo jiné, poměrně bytostně. Spojím dvě témata, která zdánlivě spolu absolutně nesouvisí, ale vy už jste si, přátelé, u mě zvykli na to, že tomu tak není a že vždycky se dostaneme k jádru pudla. Dobrou chuť a jdeme na to, přátelé. Tak. Máme tady, nebo zítra už, květnové dny. Dneska budou čarodějnice, zítra máme svátek, práce a blíží se 8. květen. Někdo slaví 8., někdo 9., my jsme tady slavili 41 let 9. května, nebo dokonce i déle možná. Teď konce to slaví 8., někdo může říct, že to je jedno. Těžko říci, já slavím oba dva dny, protože považuji spojence z jedné i z druhé strany za důležité a o tom je dnešní hlavní téma. Možná si někdo řeknete, že už vám tou historií lezu i krkem, tak to můžete, přátelé, rovnou vypnout. Nemám s tím nejmenší problém, ale já považuji opravdu za důležité, abychom si všechny tyhle ty věci trošku připomněli, protože mě včera tak nakrkl článek, který jsem říkal v dnešních ranních zprávách, viď, Artíku, o tom, že jsme nepozvali Rusy, nebo chcete-li Sověty, že starostové v jednotném šiku říkají, že je nebudou zvát, protože nás neosvobodili, ale pak nás okupovali a podobně, takové jako zajímavé téze, nechci rovnou říkat žvásty. A já jsem si říkal, jak snadné to mají starostové a starostky z měst, která skutečně osvobodila americká armáda. Jako třeba tady náš Český Krumlov. Tady kousek byla demarkační čára u Přísečné, necelé 3 kilometry, takže my jsme to měli celkem jednoduché. Tady byla americká armáda, takže tady to dilema starosta mít nemusí. No jo, jenomže drtivá většina České republiky to měla jinak a osvobodila je sovětská armáda. A já bych byl rád, abychom si ty věci říkali tak, jak jsou. A zvláště pokud se na mě koukají mladší ročníky generace Z, tak já nejsem ten, co by je házel do jednoho pytle a říkal, že jsou všichni hloupí a ovlivnění propagandou a tak dále, i když z velké části to určitě je pravda. Ale je mezi vámi i spousty chytrých, inteligentních lidí a mnozí mě sledují, takže budou vědět, o čem se tu bavíme. A já bych byl rád, aby se to dostalo mezi ty, kteří netuší. To znamená, budeme muset trošičku do historie podívat se malinko do roku 1942. Proč zrovna tento rok, pochopíte za chvilinku. V roce 1942 to byl poměrně zlomový rok, protože probíhala v plné síle operace Barbarossa s tím, že se blížila vojska jak k Moskvě,
tak ke Stalingradu, protože se posléze otočila a šli na Kavkaz do těch polí a šli tam z několika fronty, když to takhle řeknu. A Hitler chtěl dobít Stalingrad a chtěl se zmocnit těch kavkazských polí, aby měl dostatek ropy a dalších komodit, které potřeboval nutně pro válku. No, Stalingrad byl velmi důležité město. Byl to uzel, lodní přeprava převážně, velice důležitá, město na volze. A právě v tom roce 1942, kdy Rusům nejvíce teklo do bot a zatím to rozhodně nevypadalo na to, že Rusové, respektive Sověti, aby byl přesný, vyhrají, tak Věnčeslav Molotov podnikl několik cest do Velké Británie a Spojených států amerických. A při jedné z těch cest se zastavil nejdříve ve Velké Británii, kde mu Winston Churchill slíbil, že otevřou co nejdříve druhou frontu. Tak, aby odlehčili Sovětskému svazu, oni byli schopni se přeskupit a zahájit protiútoky ve větší míře, protože právě v tom roce 1942 začaly ty velké protiútoky. A když, a teď se bavíme skutečně říjen, listopad roku 1942, Paulus vítězně, nebo to tak vypadalo, táhl na Stalingrad, tak to přečíslení proti Čujkovovi bylo neuvěřitelné. No, to znamená, skutečně Čujkov v té době měl pouhých 75 tisíc mužů. A rozhodně to nevypadalo na vítězství Sovětského svazu. A Věnčeslav Molotov tlačil, respektive Stalin skrze Věnčeslava Molotova jako komisaře pro, a teď to řeknu úplně hloupě, evropské záležitosti, zkrátka ministr zahraničních věcí, dalo by se říci, to lidový komisař zahraničních věcí Sovětského svazu, tak žádal, aby otevřeli druhou frontu. Winston Churchill to slíbil, ale s tím, že věděl, že Věnčeslav Molotov ještě letí do Washingtonu, tak ho požádal, aby po cestě zpátky se znovu zastavil ve Velké Británii a on mu na to vydá nějaký glejt, jako dokument, prostě nějaký slib. A právě po jednání s Rooseveltem pln nadějí se vrátil zpátky do Británie a Winston Churchill slíbil a dal dobrozdání na to, že nejpozději na konci roku 1942 otevřou druhou frontu a dojde k vylodění. V té době se nevěděl, jestli v Normandii samozřejmě, ale zkrátka, že spojenci do toho půjdou. To se nestalo, jak dobře víme, a stalo se to a shodou okolností to budeme slavit velmi brzy. 6. června roku 1944. Vylodění v Normandii. Kam mimo jiné teďkon na to 80-leté výročí Emmanuel Macron Rusy pozval. Jo, tak to jenom, abychom věděli, kdo je kdo. A Američané i Britové se snažili pomáhat vojensky. To znamená, dávali nákladňáky, pomáhali, aby bylo dostatek komodit a tak dále, když Rusové jich měli poměrně dost. Ale zkrátka, není to tak, že by to sami Sověti všechno dělali. To určitě ne. Ale stejně tak není pravda, že druhou světovou válku rozhodlo vylodění v Normandii. To prostě v žádném případě není pravda. Druhou světovou válku rozhodlo obrovské tažení operace Bagration a právě proto, že se Američané a Britové báli toho, že se nezastaví vojska Rudé armády ani v Paříži, ani v Berlíně a budou dál na Velkou Británii například, já vím, že vám to dneska přijde fantastní, tak otevřeli tu druhou frontu. Jo, to znamená, takto se
ty věci staly, takhle byla ta chronologie a Českou republiku, v té době protektorát, ne ani Československo, to znamená samostatný slovenský štát a protektorát, v drtivé většině osvobodila Rudá armáda. Ano, v Praze to zahájili Vlasovci. Protože samozřejmě, co mohli dělat? Jako, že by skončili okamžitě kulkou do hlavy. Takže oni neměli moc na výběr. Takže to není jako zase tak hrdiný, že najednou se oni jako se v nich hnulo svědomí a řekli si, o, my teďkon jako chceme osvobodit Prahu. Ne, takhle to nebylo. Bylo to tak, že samozřejmě byli v naprosto zoufalé situaci a upřímně říkám, že dopadli tak, jak dopadli a dopadli tak správně asi i právem. Jo, to znamená, je to velice jako složitá věc. Já se teď nebavím o jednotlivých vojácích, protože každý měl jiný důvod, proč kolaboroval. Samozřejmě, že ono se to lehce vypráví s plným břichem. Horší to je, když jste v zajateckém táboře a nemáte co jíst, stajíte podrážky svých bot, tak to se potom rozhoduje samozřejmě viď Artuši taky jinak. Na druhou stranu, to, co dělali ve Varšavském povstání, je nezapomenutelné. A nedá se to odpustit. Jo? To si řekněme úplně otevřeně. To samé potlačení ve Varšavském getu. Spolu úzce souvisí. Takže tak, přátelé, úplně stejně jako i Rusové nebo Sověti čekali a nepomohli při Varšavském povstání, protože nechtěli, aby ta část demokratické vlády toho podzemního hnutí zvítězilo. To je celkem jako pochopitelná věc. To znamená, říkáme si ty věci tak, jak byly, bez nějakého přikrášlení, pardon. A já teďkon volně přejdu v rychlosti k tomu, co s tím souvisí. Určitě vám neuniklo článek, nebo neunikl článek z The Washington Post, který říká, že pomoc Ukrajině, těch 61 miliard, není pomocí Ukrajině, ale je to pomocí zbrojařskému průmyslu Spojených států amerických a lobbingu, obrovskému lobbingu zbrojařů. Dokonce se tam dává příměr během druhé světové války Henry Forda, který takto pomáhal Hitlerovi. Jo? Tak to jenom, abychom věděli, jak se ty věci mají. A takhle na to koukají samotní Američané. A mě, přátelé, zajímá váš názor na tady to. To znamená, první bych chtěl od vás vědět, přátelé, jestli souhlasíte s tím, že se Sověti, Rusové nemají účastnit oslav a nemají se věšet rudé prapory, protože, jak dobře víme, vládnoucí nomenklatura říká, v 68. tady nebyl ani jeden Ukrajinec, to byli všechno Tadžici, jo? Ale v tom 45. to tu byly ty ukrajinský fronty a to byly samí Ukrajinci. Že to s tím nesouvisí, že ukrajinský front se jmenuje ukrajinský front, protože se formoval na Ukrajině a byli tam mimo jiné i Ukrajinci a ten front nebyl jediný, těch ukrajinských frontů bylo několik, no tak to už je jako jiná věc. Ale osvobozování Evropy od fašistického Německa bylo v drtivé většině, opravdu v drtivé většině, zásluhou Sovětů. A já chci ale to znát váš názor. A stejně tak, přátelé, bych chtěl znát váš názor na to zbrojení teďkon, které s tím samozřejmě souvisí, protože to má člověk takové dost nepříjemné deja vu. Nebudu to prodlužovat, přátelé, dalo by se o tom povídat určitě dlouze. Uděláme na to třeba někdy samostatný pořad také. Já vám každopádně přeji, ať máte krásný zbytek dne, ať se vám všem moc daří a brzy zase na viděnou.